Hezké odpoledne, dámy a pánové, já vás vítám tady jako Budějovičák a jako Jihočech a vítám všechny i posádky zdaleka, který k nám přináší krásný závan romantiky a vzpomínek na mládí, protože oni dokázali si naplnit mnohé sny, které jsme my měli a jezdit v takových krásných autech, které jsme mohli vidět dříve jenom v nějakých dobrodružných filmech. Je to nádherný den, nádherný i zážitek a možnost být s vámi, takže všem bon voyage. Poděkujeme senátor pro Budějovicko a Třeboňsko, Jiří Šestá.